Dámy a pánové, já bych se připojil ke slovům pana ředitele. Já bych chtěl jenom z tohoto místa poděkovat za tradiční a vzornou spolupráci mezi našimi institucemi a výsledkem je další číslo sborníku Poprcko a samozřejmě i příspěvky do těch vzpomínaných dalších publikací a přeji si jenom, aby ta naše spolupráce pokračovala dál. Dnes v podvečer jsme ve státním okresním archivu křtili jednak nové číslo sborníku Podbrdsko, které vydává státní okresní archiv Příbrami ve spolupráci s Hornickým muzeem a s Městským muzeem v Sedlčanech. A dále se zde křtila publikace Pomníky a památníky světových válek na Příbramsku. Tato kniha vyšla vlastně jako zvláštní příloha ediční řady sborníku Podbrdsko. Jak dlouho jste pracovali na této knize? Tato publikace se rodila, dá se říct, poměrně dlouhých 18 let. Bylo to dáno jednak tím, že ta tematika je dosti složitá, to znamená, snažili jsme se podchytit skutečně co nejvěrohodněji oběti obou světových válek, doplnit to rovněž obrazovou přílohou. No a v neposlední řadě jsme se rozhodli ta jednotlivá místa rovněž doprovodit souřadnicemi GPS, protože v nejednom případě jsou tyto pomníky nebo pamětní desky, památníky, křížky situovány v terénu mimo hlavních komunikací, takže aby každý ze zájemců, který se rozhodne toto místo navštívit, tak aby ho mohl nalézt. Takže to možná trošku také zdůvodňuje skutečnost, proč ta publikace trvala tak dlouho. No a v neposlední řadě také fakt, že Příbramský okres je poměrně rozsáhlý a těch pomníků a památníků je tady poměrně hodně. Pozvali jsme k křtu této publikace rovněž armádního generála Jiřího Šedivého, bývalého náčelníka generálního štábu armády České republiky. Pan generál Šedivý je příbramský rodák, zároveň zdejší patriot, sám osobně se zajímá o historii vojenství a rovněž i události válečné z tohoto regionu. V minulosti nám mnohokrát pomohl, no a my jsme ho požádali o zpracování předmluvy do této publikace, takže jsem byl moc a moc rád, že pan armádní generál Šedivý si našel čas, přijel a pohovořil rovněž na toto téma. Kde je možné publikaci zakoupit? Tato publikace v rozsahu 200 stran a okolo 500 vyobrazení je k dostání jednak zde ve státním okresním archivu v Příbrami anebo v Hornickém muzeu Příbram, na Sedlčansku samozřejmě v Městském muzeu Sedlčany. Všichni zájemci mají možnost se do této publikace začíst a seznámit se nejenom s jednotlivými místy, ale i z medailonky některých významných osobností, které byly právě mezi těmi obětmi obou světových válek. Tak já jsem měl možnost si tu knižku projít, pročíst si to, co jsem měl možnost vidět. Já si myslím, že to je velmi záslužná práce, že to je důležité, aby nové generace věděly, co se vlastně odehrávalo na tomto teritoriu. V každé vesnici je nějaký pomníček, je to nějaká historie, jsou to lidské osudy a my bychom měli mít nějaký záznam o tom, co se vlastně tady odehrávalo. A tato kniha, ta je toho svědkem. Ona knižka zároveň připomíná to, že Česká republika vznikala po první světové válce, že byla zase i druhá světová válka, která zase přinášela oběti a to, ta současnost, ta by si to měla uvědomovat. A dneska bohužel naši vojáci rovněž pořád ještě bojují někde v Afghánistánu, na Balkáně, kde pokládali své životy a tam je vidět, že je potřeba pokračovat v tom, abychom všechny ty pomníčky zmapovali, protože bohužel přinášíme další a další oběti a to je potřeba také mít neustále na paměti.